Takže Shalom everybody, máme tady další takovou klasickou nádheru, bod zlomu, plech, který byl dostání i v naší distribuci, tamtud ho mám i já, tuším, že je to teda filmgamácká záležitost v mém případě, ale vy jste ho určitě mohli někde potkat a přikoupit. Je to takový ten nádherný klasický steelbook, který má rámeček, který má embossnutý název a hodně povedený barvy, krásně vyostřený. Ta přední barva používala hodně odstíny modrý a bílý, je to taková stylovka, bez nějakých dalších čmariků, jenom nahoře máme jména hlavních hrdinů, nebo herců, který hrajou hlavní hrdiny. Tady vzadu máme jejich seskok, plus nějaký to povinný písmenkování warnerácký, ale co se dá dělat. Furt to ještě jde, ta přední strana to opravdu vynahrazuje. Takhle, když si to rozděláme, je to krásný, takže vidíme, že nám přichází zadní strana do přední, což je super. To mám vždycky rád, když si někdo dá tu práci a pěkně si s tím takhle pohraje. Ex-prezidenti. Takže tady vidíme závěrečná vlnka, podtisk disku. Krásný. A můžeme se zase kochnout tou přední stranou, která je hezky stylová. I když nepoužili žádný z těch původních artů, tak se jim to, myslím, hodně povedlo a plíšek je takový solidní. Aha. Film určitě koukatelný i dneska.